Sme kľúci veselí, sme voľní jak ti ptáci. Neberozumný kľuk, ten se nežení. A i když má rád své devče, tak môže jen slíbovať. A však druhou môže za hejčínem tajne milovať. A to sme spívávali. Potom sme říkali, že sme hejčináci a patríme hejčinu a na hejčin nedáme dopustiť. Hejčin je sigma. Sigma Olomouc. Fotbalový klub z Hané slaví 100 let existence mimořádným utkáním. Na Andrově stadionu se proti sobě v zápase století postaví reprezentační výběr Karla Bricknera proti legendám SK Sigmy Olomouc, vedeným Petrem Uličným. Na hřiště právě nastupuje nejstarší a nejvěrnější fanoušek klubu, 88-letý Svatopluk Hudec, aby se ujal úvodního výkopu. Tak, vše se povedlo. Tak chtěl za Sigmu hrát, ale byl student, takže do dělnického klubu jít nemohl. Příběh Sigmy Olomouc začínal v městské čtvrti Hejčín v roce 1919. V této malé obci o 120 domech, která byla právě v roce 1919 přiřazena k Velké Olomouci, se při letním koupání zrodil nápad na založení fotbalového klubu. Kolektiv chlapců, vedený 16-letým Karlem Tatíčkem, sice první utkání prohrál vysoko 1-19. Radost ze hry to ale jeho zakladatelům nepokazilo. Mladí chlapci chodili po škole na brigády, aby mohli udržet chod klubu při životě. Nejezdilo se žádným autobusem, jezdilo se na koně placírka a tam se sedělo, mohlo se tam sedět, ale nesměli jsme spadnout. A jinak jsme okolíčně města Olomouce jezdili hrávat fotbal. SK Hejčín byl malým amatérským klubem z předměstí. K jeho profesionalizaci došlo až v roce 1934. V Olomouci se tehdy chodilo na jiný klub. SK Olomouc ASO. Ten byl podporovaný podnikatelem Josefem Andrem Mladším, který vlastnil síť prodejen ASO. Můj otec, ten hrával za SK Olomouc, za první republiky, za dorost a za Bčko. Pak, když hráč zahrál výtečně, tak dostal od pana Andra pozvánku, ať přijde příští pondělí do ASA si vybrat oblek jako odměnu za to, jak byl výborný. Na konci 30. let vybudoval Josef Andr na svou dobu moderní stadion pro 20 000 diváků. Ten se později stane domovem i pro SK Hejčín. Pamatuju ještě železobetonovou tribunu. Na té tribuně jsem několikrát byl na zápasy a dokonce jsem jezdil s otcem, otec byl velký fanda, že jsme jezdili s ASO Olomouc na zápasy. Po vyhlášení protektorátu Čechy a Morava byla Olomouc obsazena německými vojáky, kteří si na stadionu vybudovali muniční sklad. Na konci války nechali sklad vyhodit do povětří. Po komunistickém převratu v roce 1948 se Androvi stali nepřátelé režimu a přišli o veškerý majetek. Netrvalo dlouho, a SK Olomouc zanikl. Hejčínští hráli po válce krajskou soutěž. Změna ideologie měla vliv i na sport. Kluby se spojovaly s průmyslovými celky. V roce 1949 si tak členové SK Hejčín odhlasovali připojení k moravským železárnám a tím klub získal důležitého partnera pro další rozvoj. V té nové sezóně 61-62 to byl zápas Moravský železáren v krajském přeboru a oni byli nováček tenkrát, z první A třídy postoupili.
proti Ostroji Opava 3-0 a tam jsem poprvé viděl Bricknera, jo. Tenkrát lidi chodili ve větším počtu i na ty nižší soutěže, takže mělo to dobrou atmosféru a té doby jsem v podstatě, když nebyl vážný důvod, tak jsem nevynechal v Olomouci utkání. My jsme hráli sice nižší soutěž, ale třeba jsme vyhráli na Spartě už kolik, ale vysoko. Tak ti koukali, co to tady přijelo za vynikající fotbalisti a vím, že jsem tam dal 4 branky, Mirek Hrad 3, ale to byli vynikající hráči, ale hráli jsme tehdy, nám to stačilo, respektive nebylo na to, aby jsme hráli vejš. K názvu Sigma přišel klub v sezóně 65-66 po vstupu dalšího partnera, průmyslového koncernu Sigma. Od té doby hrají olomoučtí v modrobílé. Tím, že k těm moravským železárnám těch 60. letech přistoupil patron koncern Sigma, se přemístil sem na Andru stadion a začala se budovat ta nová éra olomouckého fotbalu. Všichni jsme chodili do práce a poměrně dlouho trénoval se v 1 hodinu. Většina z nás dělala v Moravských železárnách, druhá polovina kluků pracovala v Sigmě. Já jsem pracoval tehdy taky v Sigmě, měl jsem tam funkci vedoucí referent investiční výstavby, nevím, co to ani dneska je, a protože jsem byl vysokoškolák, tak mě dali celkem pěkný plat. Tak jsme si seli trávu sami s klukama, kluci nereptali. Prostě jsme začínali, chytlo nás to, že jsme chtěli nějaký progres tady v tomto. Vždycky říkám taky tohle, dneska jsou ty profici fotbalisti, tak oni se ani na ten trénink moc netěší. My jsme se těšili na trénink, víte proč? Protože jsme museli nejprve do práce. A z té práce, když jdeš na trénink, tak se těšíš, že už z té práce vypadneš. Já jsem v Olomouci hrál, nevím, nebyl trenér, nebo tam ten realizační tým, ten byl hodně úzký, to byli 2-3 lidi, že? A tak budeš dělat trenéra. Co říkám, proč ne? Já jsem dělal 2 roky hrajícího trenéra, 2x jsme postoupili. Karel Brückner se do trénování pustil společně s Milanem Máčelou. Ten Brücknera přesvědčil, aby se společně zapsali na trenérské zkoušky. My jsme jeli za tu zkoušku na fakultu ve 4 ráno vlakem a Karel tady usnul a jak to hrklo v Libni, tak otevřil oči a říká, kde jsme? Já říkám, Karel v Libni, co to máš? A já říkám, no to se dívám, to je fyziologie, superkompenzace. Co to je? Tak nějak jako rozespali, a tak jsem to nějak vysvětlil. Já nebyl moc ambiciózní. Co se týká potom toho trenérství, tak ne, to mě tam Milan Máčela, ten mě vždycky nutil, udělej si ten kurz a udělej si tohle. No a Karel tam vyšel, byl za 5 minut venku. Co ti dali? Super kompenzaci. Tak se říká, to není normální. Já jsem tam čekal až do dvou hodin, no a dostal jsem zdroje a prostředky politicko-výchovné práce trenéra. A vyšel jsem dole, Karel tam čekal na mě na vlak a říká, co je? Já říkám, já jsem to asi neudělal, já jsem tam koktal u toho. A on říká, vidíš, kdyby ses průběžně učil, tak to uděláš. Ten moment jsem s ním nechtěl ani v Lekendu. Z divize se Sigma skrze postupy a reorganizace soutěže dostala až do 2. ligy. Vidina, že se v Olomouci bude hrát nejvyšší fotbalová soutěž, byla blízko. Tak ten postup do 2. ligy, to bylo první vyvrcholení celé té práce, té činnosti, když to vezmete od začátku, že? A už to tady stálo, už se tady co si rýsovalo na tom hřišti. To bylo velice, velice spontánní a myslím si, že to popichlo lidi do další práce. Když už se tam hrála ta 2. liga, tak začaly chodit ty 5000, 7000 návštěvy, kdy byla nedůstojná ta tribuna, tak bylo v plánech, že se ta tribuna zbourá. A když se postoupí do 1. ligy, nebo bude se hrát dobře v 2. lize, tak se vystaví nová tribuna.
Na všechno dohlížel generální ředitel Sigmy Olomouc, inženýr Cahel, který měl velké ambice a svoje metody. No, především bych chtěl říci, že experimentující podniky to neměly v žádném případě lehké. Jednak naše podniky na léta 1978 až 80, tedy 3 léta, po které experimentovali, přijali vyšší a progresivnější plány. A když se vyhrálo, ticho po pěšině. Ale když se prohrálo, tak telefon ze sekretariátu, přijďte, zase jste prohráli. Vysvětli mě, jak je možný, že jste prohráli v Chebu, když Cheb má jenom 30 000 obyvatel a Olomouc má 100. Jak já to mám té dělnické třídě vysvětlit? On to měl strašně rád. Na druhé stránce byl produktem té doby, a takže prostě jeho řešení byla jednoduchá, rychlá a jednoznačná. No. Tady byli Knoflíček, Petr Žila, byli tady vynikající útočníci, byl tady Pavel Beneš, Záloha, Kučerňák, Chladil. A my jsme pořád byli třetí, čtvrtí, hráli jsme krásný fotbal. Když bez většího úsilí nám to stačilo, byli jsme i dobře placeni celkem na tu dobu. A byl tady výborný kolektiv a potom si pamatuju, ve Slovanském domě byla nějaká výroční schůze a generální ředitel Cahel říkal, pane Máčala, puste mě, já tady něco sdělím na fóru. Tak nám sdělil všem, že bych chtěl, aby do roka byla Sigma v první lize. Bez toho, že by nebylo někde přijato usnesení, že Olomouci může být liga, tak by ta liga nebyla. Čili byl to úkol, byl to normální úkol a úkoly se museli splnit. Sezónu 79-80 přebírá mužstvo dosavadní asistent trenéra Milan Máčala. Karel Brückner se přesouvá na lavičku konkurenčního Brna. Všichni jsme cítili, že pokud to mužstvo na to má, že protože nás nikdo nepřehrává, že, tak musíme postoupit co nejdřív. No a jakmile se už začalo bojovat o postup do té první ligy, tak tehdy někdo naznačil, že by se už mělo, že by jsme měli jako uvolnění úplně, takže se do té práce už potom taky nechodilo. Až v tým roce 81-82 už šel vítěz přímo do první ligy a to byla možná motivace i pro to vedení oddílu, aby jsme zabojovali, když jsme třetí nebo kolikátí jsme v té době byli, nebyla tam velká ztráta, aby jsme zabojovali o postup. No, tak ta tribuna měla kapacitu 2000, tak to bylo skoro vždycky plné, protože tam dokola se ještě moc nedalo stávat, tak nějak se postávalo a jak se začalo hrát tento fotbal, tak ty lidi ten fotbal měli rádi. Lidi potřebují nejenom výhru, ale chtějí na někoho chodit, kdo jich baví. Je. A kdo to dokáže, že tak tam je třeba Jirka Navrátil, ten jeho dribling a výměna balónu a tady toto. Nebo Vlasta Petržela, útočník, že to bylo pro lidi obrovská vzpruha. Je. A chodilo se na tyto lidi, se chodilo. Pavel Beneš to byl vynikající útočník, vynikající fotbalista, lepší jak já. Určitě uměl dávat góly, byla s ním sranda. Vždycky říkal krásnou větu. Pánové, já nemůžu centrovat, jo, ze strany a ještě doběhnout do 16 a na ten můj centr si dát ještě gól. To já nemůžu. Tak to se mi strašně líbilo. Olomouc jsme viděli naposledy v České Lípě a moc nám toho neukázala. Včerejší reparát v Jablonci však stál za to a nám se zdá, jako by právě včera se narodil nejvážnější kandidát na postup. 0-1 uliční. Takový výkon se líbí. Druhý a nádherný gol dal Čížek snad ještě lépe, než to uměl Panenka. Jablonec Olomouc 0-2. Tak dnešní dva body jsou velice důležité na další vývoj soutěže. No a myslím, že Olomouc by si ligu zasloužila. Rozjetá Sigma se už dívala po postupu do nejvyšší soutěže, jenže šikovnosti trenéra Máčaly si všimla prvoligová Slavia. Potom podzimu, když jsme vedli tu druhou ligu, tak já už jsem věřil, že to vyjde. A ta nabídka byla pro mě strašně nečekaná. Ano, ne, nemám teď ty konzultace tam, konzultace tady. Lidi to mrzelo, hodně to mrzelo, že? A teď rodina tady, taky všechno to. To všechno zvažujete, no a nakonec jsem říkal, někdo mě říkal, že nevím, do pár těch lidí takových chytrých, kteří se v tom fotbale motají další roku. Je to obrovská šance pro tebe. Když jsme hledali trenéra po odchodu Milana Máčalu s úkolem postoupit do ligy, tak tenkrát s tehdejším už zemřel sekretářem Spáčilem,
jsme seděli a říkáme, tak se kryš, kde ho najdem, že? V Olomouci nebyl totiž trenér první třídy, tak jsme se museli rozhlídnout po okolí a narazili jsme na Prostějověna Vlastu Zemana. Já si myslím, že pořád je situace v tabulce a v celé té soutěži otevřená a v Olomouci všichni věří, že to nakonec šťastně dopadne. Jenomže Olomouc hraje v bílém, v České Lípě zklamala. Česká Lípa hraje o záchranu, nemá velký tým a přesto favorita trápila zle. 3 minuty před koncem Kavala dal dokonce vedoucí gól. Olomouc vypadala sice fotbalově, ale celé jí chyběl důraz. Palička vyrovnal po chybě domácího brankáře. Jsme bojovali prakticky do posledního zápasu o postup do nejvyšší soutěže a jeli jsme, poslední zápas jsme měli hrát v Třinci, ale v týdnu se stala taková nemilá věc. Náš dlouholetý spoluhráč, Pavel Beneš, můj velký kamarád, který už v tu dobu s náma nehrál, byl nalezen mrtvý. To nás jako hrozně všechny zasáhlo a myslím si i semklo, protože pak jsme jeli do toho Třince na ten poslední zápas. Tam pršelo, hřiště bylo pod vodou, ale ten zápas se odehrál. Právě to utkání v tom Třinci, to bylo takový, že jsme trpěli do konce. Protože oni ti domácí nechtěli tu kůži prodat levno. Já nedostal žádný gól. Petr Čermák, který u nás hostoval ze Slávie Praha, jim tam nějak ze strany utekl, dal krásný gól. Byly to nervy a stres a prostě až do poslední minuty a no bylo to strašné štěstí. Jak to, tam bylo 1000 lidí tenkrát, to byla velká sláva. Slava začala hned po zápase v šatně, bouchalo šampaňský hned ve sprchách v Třinci. No pak se nastoupilo do autobusu, zpívalo se a trénoval Bolo Zemanu, tak se zpíval Zeman je Bůh a žije Bolo a takový ty, to se vždycky zpívá v autobuse, když se slaví. A takže jsme to náměstí jsme několikrát objeli, to všude fandi stáli, okna byly stažený v autobuse a jako bylo to úžasný. Bylo to nádherný pocit z toho, že jsme vlastně postoupili do první ligy. Jsem si říkal, že asi nepůjdu na vojnu, že zůstanem si mě Olomouc a že si první ligu zahraju, ale bohužel dopadlo to tak, že vlastně po tom zápase hned, já nevím, jestli týden, nebo potom mě přišel povolávací rozkaz. A musel jsem na vojnu do tábora, takže to jsem byl takový špatný, ale s tím se nedalo nic dělat teda. V pražské kavárně Moskva byl vylosován nový ligový ročník a byli přivítáni noví účastníci Sigma Olomouc a ZVL Žilina. Jak hodně chcete v lize zlobit? Jako nováček je nám jasné, že to v lize nebudeme mít lehké. Chceme udělat vše pro to, aby jsme pro Olomouc ligu udrželi. Snad se nám to podaří. A je nám jasné, že v prvé řadě budeme muset dělat body doma. No a nějaký ten bod snad dovezeme i zvenku. Vlastimil Zeman byl trenér brigádní. V Olomouci končí. Kdo bude místo něho? Hledali jsme nového trenéra, rozhodnuto 100% není. Pravděpodobně uzavřeme trenérskou smlouvu s Dočkalem. Kádr nového trenéra Dočkala byl obohacen o 2 posily. Před začátkem sezóny přišel středopolař Leoš Kalvoda a během zimní přípravy i Vladislav Lauda. Střelec, kterému fanoušci neřekli jinak než Niki Lauda. Trenér Dočkal byl tvrdý, nekompromisní, byl takový ráz. No. Chtěl z každého hráče vymačkat všechno, ale rozumíte, někteří hráči na to neměli fyzicky a tak dále. A hodně jsme odpadávali. Hned se kupovali olověné vesty. Ty olověné vesty na záda, to tam viselo, pak to se jednou ztratilo, to ti kluci zlikvidovali sami. No. A museli s nima na zádech běhat tam na Spartakiádním stadionu do vrchu a dole a do vrchu a dole. To oni nepoznali, že? Oni byli zvyklí někteří kouřit a dát si 2 deci a tak.
když jsme navštívili vinárnu Panorama, kde to bylo ještě za trenéra Dočkala a on nás chodil kontrolovat. Teďka měli jsme tam samozřejmě známy ty číšníky a to a teďka, jak se tam šlo dolů, tam se šlo po dlouhých schodech dolů takhle a někdo ho uviděl z těch číšníků a říkal, trenér je tady. Tak nás všechny nacpal do toho, do skladu tam, no a teďka on si to prošel, někdo někde tak odešel, tak nás zase vypustil a my jsme mohli pokračovat. Co 14 dní čekali fotbaloví příznivci na ligu. Dnes otevřeli nový ročník, 3 zápasy. Premiéru obstarali v Olomouci. 2 hodiny před zápasem byl narvaný stadion. Tady nepropadla 5 korun. Na to stálo na stromech, sedělo to na střechách okolo stadionku. Poločas byl 0-0. Bylo takový vyrovnaný asi, ale nahoru dolů. V 59. minutě jsem utekl po pravé straně, nějak toho Kukučku obešel, zasekl na úrovni velkého vápna, vtáhl jsem to na střed a la Robben a levačkou jsem to pustil do protější šibenice. Bylo to úžasné, takže gol nádherný. Že mě to v 88. minutě musel zkazit ten Borko a zkazil nám to všem. A minutu před koncem zápasu rozhodla o dělbě bodů Borkova hlavička Olomouc Nitra 1-1. No tak já jsem měl tehdy 33 roků a přišel Jarda Dočkal, trenér, který byl asi na Kimpru, plný elánu. A já jsem se těšil, že budu hrát první ligu, ale bohužel jsem asi u něho nesplňoval ty jeho představy. Takže jsem dělal takového náhradníka, no a hráli jsme v Praze na Bohemce, prohrávali jsme 4-1 a já už jsem tehdy jako student měl tu nejvyšší vzdělání fotbalový a on mě říká, tak co Petře, seš trenér jak já, co bys dělal? Já říkám, trenére, vyženu ty útočníky, hrají kulovi a s tím, že jsem si myslel, že mi tam postaví, jako abych si zahrál zase v Praze po tolika letech. A on se tak podívá kolem mě na tu lavičku a říká, no, dal bych tam někoho, ale koho, když tady nikoho nemám. A to teda, to jsem pochopil, že už se mnou vůbec nepočítá. Tak jsem potom přišel jednou po večeři za ním a říkám, trenére, já si myslím, že už na to nemám, na tu první ligu. Ale zase s tím pocitem, že on řekne, ne, Peťo, trénuj, až se to dostaneš. No a on mě řekl krásnou větu, já si to myslím taky. A tak jsem to ukončil. Fotbalisté Olomouce ve světlejších dresech se hráli se Slovanem Bratislava skutečně nešťastný zápas. Hráči Olomouce však používali všech způsobů k tomu, jak branku nedat. Od žádné střelby ke špatné a ke všemu se přidalo i trošku smůly. Zcela zákonitě přišel potom trest Olomouc Slovan 0-3. Po Šintekovom centri dal Goffa vedoucí gól. Lepší mužku mal Berešík a zabezpečil Žiline vítězstvo 2-0. Aj hustej hmle, ktorá dnes zahalila bratislavské pasienky, našiel hudec Tomčáka a Inter už vo 8. minúte viedol stretnutie s Olomoucom 1-0. O necelých 10 minút sa na cestu vydal Michalec a zabezpečil Interu konečné víťazstvo 2-0. Co jsme hráli, myslím, s Ostravou a ten zápas byl pro lidi a pro všechny rozhodující, protože my jsme si nemohli dovolit prohrát. Jo? Za stavu 0-0 v 20. minutě, nebo jsem dal gola na 1-0 pro Olomouc. No a teď jsem utíkal na ten plot tam a tam jsem vyskočil a no, já jsem myslel, že ten stadion praskne, no to bylo halo neuvěřitelné, no prostě krásný zápas. Oni nám vyrovnali na 1-1 a Kalvoda, myslím, z rohu dal na 2-1. To bylo takový trochu odpíchnutí, že by se možná jsme se mohli zachránit. Ale znáte to, pak jedete na Slovensko třeba v Lokomotivě a Košice a tam nás potrli Nitra, tam nás taky zařízli a to už se nedalo zachránit a spadli jsme. No. Já se domnívám, že za posledních 8 utkání jsme si vytvořili dostatek šancí pro zakončení útoku, ale jak se ukázalo, chybí našim hráčům především koncentrace, chybí schopnost se prosadit a i technická zdatnost. My jsme byli nováčci a asi ta nováčkovská daň tam hrála svou roli. Nevěděli jsme, jak určitým zápasům přistupovat. Možná po nás chtěl trenér moc, to jsme taky nezvládli možná přípravě, jsme trénovali hodně. Zdá se, že parta, která postup vykopala na první ligu, nestačila.
Těžko říct, jak moc k tomu přispěly náročné tréninkové metody trenéra Dočkala. Nahoru je mohl dostat jediný člověk. Generální ředitel celé řekl, jste dobrá parta, nedá se nic dělat, musíme tu ligu znova vykopat. A v té době přišel právě trenér Brickner a ten každého si zavolal, pohovory jsme s ním měli a tak dále. Partu jsme tady chtěli udržet a Brickner tady opravdu docílil toho, že tady tu partu dal opravdu znova dohromady, nikdo neodešel. Myslím, že přišel jeden nebo dva lidi přišli. Nástup trenéra Bricknera byl logický a bylo to jediné možné řešení pro, bych řekl, další tu budoucnost našeho fotbalu. Karel měl to nenapodobitelný, prostě on chtěl, co já vzpomínám, vždycky trénovat jenom v Olomouci a Olomouc. Takže byl to Olomoučák vším, teda co tomu patřilo a dával tomu všechno. Jo. Takhle, působil na mě takovým přísným dojmem, jo, takovým, že prostě, že trochu šel z něho i strach. Mě bylo 24 let a měl jsem za sebou jeden ročník v lize, tak jsem byl takové vyhukané, jelímánek jsem byl, jo, takže takové, měl jsem z něho respekt. Nepočítáme žádný s velkým přestupem. Přestup z ligy do ligy asi je téměř vyloučen u nás, ale spíše spoléháme na vlastní odchovance. Vrací se nám k 1. říjnu dva velice dobří hráči z vojenské základní služby. Je to Petr Mrázek a Oldřich Machala. Si myslím, že přeskočil lobu. To, co vyžaduje teďka od našich hráčů, aby jsme presovali, aby jsme napadali, tak to už jsme hráli my před těma x letama v roce 84. Váš cíl, myslím, zůstává jasný. Naším cílem pro tento ročník je, aby naše vystoupení bylo spojeno s bojem o postup. Tento cíl se jeví potom podzim 83 daleko konkrétnější. Trenér Brickner nás naučil nejenom mě, ale naučil nás všechny ty hráče, já si myslím, víc se tomu fotbalu věnovat, víc tomu obětovat. Jo? Že to, co vždycky říkal, že na nějaký ty, já nevím, ty, že se jde někam sednout, nebo to, že na to máme čas, že na to máme času dost, až třeba skončíme s fotbalem, že nám nic neutěče. Vím, že mi řekl, nikdy se nevracej, ty budeš jenom Niky vepředu, ať se o to tam postaraj. A já, když jsem se vrátil, tak to vždycky to hrozilo nějakým půserem. Samozřejmě jsem se vrátil a skopnul jsem tam toho útočníka a byl trestňák. A teď vidím, jak Brickner křičí na mě, Niky, pojď sem! Tak jsem křičel klaně, ještě jednou se vrátíš do obrany, tak tě z toho hřiště vyhodím. Leoš Kalvoda z pravé strany se prokličkoval, ale on ten balon ztratil a ten levý bek ten zaútočil a on ten Leoš na mě křičí, Niky, vrať se místo mě. A já na něj, hochu, já nemůžu, já to mám zakázaný, hochu, to nemůžu. Jsme nevedli ve 20. minutě 1-0, tak lidi na nás začali výzdat. Já když teďka slyším, že někteří si stěžují lidi, že prostě, že nepozbuzujou, nebo že na ně občas někdo zařve, no, to za naší dobu bylo trošku jinak. Charisma a přirozená autorita Karla Bricknera udělala z Hanáku téměř neporazitelné mužstvo. O první ligu se rvali se Zbrojovkou Brno, která v 18. kole zavítala na Andrův stadion. Za stavu 0-0 z Trestňáku jsem dal góla na 1-0 a to bylo to jsem myslel taky, že spadne stadion. Pak jsme dali na 2-0, Jirka Fiala, myslím. A to už jsme rozebrali. Třetího jsem dal zase, já myslím 3-0. Pak byl 4-0 poločas a druhý Kučeňák s hlavou po centru na 5-0. Takže to byl nádherný zápas. A takových zápasů bylo víc, ale na té lete si pamatuju nejvíc s tím Brnem, protože jo, ty bojovali taky o ten postup. Sigma prošla druhou ligou suverénně a s 15-bodovým náskokem se vrátila mezi elitu. Já si myslím, že tady tenhle člověk, jako je Karel Brickner, se s tou dirigentskou taktovkou narodil, protože on to jeho charisma používal i v tom fotbale, on to uměl a všichni jsme, my i mladiství, to na něm viděli a nás to imponovalo, jak v tomhle tom byl jako vynikající. Otázkou však zůstává,
jestli Bricknerův tým dokáže obstát i v mnohem tvrdší konkurenci první ligy. Vaše domácí prostředí vás zavazuje k hezkému útočnému fotbalu. Budete jej hrát i na podzim? Já bych to trošku opravil a doplnil. My hrajeme jednoduchý fotbal, my hrajeme tempo fotbal. K líbivému fotbalu já si myslím, že máme ještě daleko. Že nám chybí kombinační schopnosti do toho líbivého fotbalu. Sigma se totiž pustila do Bohemian z hurta. Neustálý tlak a střelba z každé pozice přiváděli obranu Pražanů do úzkých a Borovička měl stále co dělat. Kapituloval ovšem záhy, už ve čtvrté minutě po střele příložného. Hosté ještě chalupkou vyrovnali, ale po půl hodině hry mířil přesně Jiří Fiala. Poslední desetiminutovku se obrana Bohemian zhroutila a příložní dal bývalým spoluhráčům během 3 minut další 2 branky. Debakl Vršovických pečetil ještě Lauda, Olomouc vyhrála 6-1, ale co je nejdůležitější, fotbal se včera na Hané opravdu líbil. Možná i Bricknerova pokora přispěla k tomu, že do Olomouce se tuto sezónu vyhrávat nejezdilo. S týmu šla cítit zdravá drzost. Sigma se umístila na skvělém 6. místě. A Karel Brickner dokonce získává ocenění za trenéra roku. Neznám přesně hodnotící kritéria ankety, ale myslím, že z velké míry byla zohledněna ta skutečnost, jak velký pokrok, které mužstvo udělalo za poslední dobu. A z tohoto pohledu to byla asi Sigma ZTS Olomouc. A proto toto uznání zdaleka nemůže patřit jenom mně, ale především oddílu a hráčskému kolektivu. Vzpomínám si, než jsem odešel pryč odtud, tak jsme vykopali, myslím, 4. místo a dostali jsme se do poháru UEFA. To jsem odcházel a to byl hezký moment a hezký rozloučení se mnou a byl jsem rád, že docílila takového úspěchu Sigma. Vy nám vylosovali vítěze této soutěže IFK Göteborg. To bylo takové seznámení se s Evropou. Ve 32. minutě zahrál Sedláček výborně volný přímý kop a Mlejnkovi se důslednost vyplatila 1-0. Po změně stran však dominovali fotbalově vyspělejší hosté. V 66. minutě překvapila Johanssonova střela Bubeníka v brance domácích a bylo vyrovnáno. Když jsme doma teda uhráli 1-1, si vzpomínám, tak nějak ti nás testovali. V poháru UEFA hrála Sigma Olomouc ve Švédsku s IFK Göteborg. Utkání skončilo před chvílí. No a příliš radostná zpráva to není. No a tam jsme chytli 4, ale prostě někteří naši hráči trošku podlehli, ti starší. To bych řekl tomu respektu z kvality toho soupeře, takže ani necestovali pro zdravotní problémy. Poprvé Sigma na Evropu nestačila. Kádr bylo třeba doplnit. Scháněl se tvůrce hry do středu zálohy a typický střelec národ. Během 2 dnů mi doma zazvonila Olomouc, Sparta a Ostrava. Jo, a já jsem se rozhodoval, kam půjdem. A jsem říkal, no mamo, my pocházíme z Moravy, my asi do Prahy jít nemůžem, protože by nás tam furt hledali. Jo? Do Ostravy, začouzená Ostrava, tam se nám taky nechtělo. Pak teda přijel Kubiček na jednání k nám domů, jo? A já mu říkám, ty Jirko, ale... Jako, dívej, já mám ještě nabídku tady Sparta a Ostrava. On u nás seděl a řekl, já odsud neodjedu, dokud mě to nepodepíšeš, protože tehdy generální ředitel Sigmy Olomouc, pan Cahel, řekl, že se nesmím vrátit bez podepsaného druláka. Já jsem řešil v té době nejenom fotbalové věci, ale už jsem studoval na pedagogické fakultě v Brně. Měl jsem za sebou už 3. ročník a samozřejmě už jsem to chtěl dostudovat. Já jsem musel mít individuální studijní plán. Asi v té době rozhodlo, že se k tomu líp postavila Olomouc. Sigma také dokázala do svých řad přivést největší talenty z okolí a několik let je připravovat ve své akademii. Já jsem se musel stěhovat do Olomouce jako na internát. Bylo to velice složitý, protože jsem musel opustit domov, kde jsem byl zvyklý na rodiče a vlastně začít trošku jiný život. A hlavně jsem šel do velkoměsta z dědiny, kde jsem na to nebyl zvyklý. Já jsem hrával tenkrát za Hulín. Oslovil mě tam nějaký pán. Ten mi nabídl, jestli bych nechtěl jít do Sigmy Olomouc. Můj přestup v té době nestál žádné peníze, ale myslím si, že Sigma Olomouc tenkrát do Hulína zaslala nějaké míče, což asi v dnešní době je paradox.
pěti letech mě vybrala Sigma do sportovní třídy a vlastně jsem putoval do Sigmy. Když jsem vlastně poprvé na sebe oblíkl dres Olomouce, tak jsem byl strašně hrdý. Zatímco se v Olomouci buduje nový tým z odchovanců a posil, přichází sametová revoluce. Samozřejmě i v tom kolektivu někoho to zajímalo, jen v tom smyslu, ano, probíhá to, ale já chci hrát fotbal, někdo zase probíhalo to, vstoupil občanský fórum a tak dále, trošku se politicky v tom angažoval, ale myslím si, že i v oddíle došlo jako v celkově, jako v tom klubu, v takovým názorovým rozdílům, co se musí udělat, ti se musí vyhodit, ten tady nemá co dělat a tak dále. Telefon od inženýra Cahela už po prohrách nezvoní. Poměry ve fotbale se mění, ale parta, která dělá v Olomouci fotbal, zůstává stejná. Andrův stadion se převádí do rukou klubu, který se z jednotky ČSTV mění v obchodní společnost. Na této úspěšné proměně se vedle tehdejšího předsedy klubu inženýra Gajdy podíleli i pánové Stanislav Sochor a Jiří Fitzner, kteří v klubu působí dodnes. Musím říct, že spoustu věcí se změnilo. Co se týče mojí práce jako fotbal, tak se to změnilo v tom, že ten fotbal je takový profesionálnější, i když je furt dělaný na takové bázi, že spíš v tom mužstvu pracuje parta kamarádů. Jo. Na sezonu 90-91 se na trenerskou lavičku vrátil po čtyřleté přestávce Karel Brückner. Cílem tentokrát nebyla záchrana, ale umístění na špici tabulky, které by Sigmu poslalo do předkola poháru UEFA. Základní taktikou byl pressing. Spočíval v napadání soupeřovy rozehrávky a zatlačení směrem k jeho bráně. Bylo to děsný. Příšerný, byli jsme naštvaní, protože on vždycky říkal, kluci ještě jednou, ale to nám říkal hodinu. On nám vždycky říkal, pressing vás nenaučím za půl roku. To vás učím 5-6 let a stále se to naučíte. To nám pořád zdůrazňoval. I když si myslíte, že ten pressing umíte, vy ho neumíte. Ty tréninky byly hodně stojatý, pořiči jsme se jenom posouvali, to bylo, řeknu, hodin, které jsme prostáli, vyloženě prostáli na tréninku, ale zapojovala se hlava, ne ani to fyzično, ale musel jste u toho přemýšlet. Tady hraj. Tady nabíhá bek. Já jsem v té době byl jako novej, ještě jsem v tom systému vůbec nevěděl. A ten Honza Mároši to kopal tak dobře a tak rychle, že já jsem to nikdy nestíhal. Tak si pamatuju, že mě tak nadal, že jsem v tu chvíli nevěděl, jestli náhodou nemám skončit. On předběhl vlastně dobu. A spousta fotbalových trenérů jiných koukalo na to, co to vlastně děláme. My jsme taky koukali. Ale nicméně jako měl to takový úspěch a tak jako, že nám to přineslo úspěchy tato kopaná. Tak porazit Spartu a Slavii je určitě dodnes není jednoduché a porazili jsme je zbraní právě trenéra Brückera. Myslím, že jsme dávali gól, nebo já jsem dával gól na Slavii hlavou po standardní situaci, která byla nacvičena, na kterou jsme celý týden cvičili a ona vyšla. Brücknerova taktika dostala Sigmu na třetí příčku v tabulce, dosud nejlepší umístění klubu a Hanákům se znovu otevřela cesta do fotbalové Evropy. Vše začalo na horké půdě severoirského Bangoru FC. Shodou okolností jsem promoval v den, kdy jsme hráli odvetu pohárového utkání z Bangor City. To bylo naše první vlastně utkání v poháru. Můj promoční den vypadal tak, že jsem rychle absolvoval promoci, rychlý oběd s rodinou v jednotě tady ještě. Oni tam zůstali, já už jsem utíkal na stadion, abych si jel odpolední zápas, který jsme vyhráli, mám pocit, teda 4-1 doma. Manus. Šindelář, konečně, Kerber, konečně jsme se dočkali. Sigma vede 2-0. Byly ty obarvený vlasy, jsem to tenkrát taky přehnal s tím kysličníkem.
ty vlasy vypadaly a nešlo s tím nic potom už dělat. A zase na jiný zápas jsme si nechali nastřelit na ušnice, takže mám dírku v uchu do dneška. Byla to taková hecovačka u nás v kabině, kdyby, když se nám to podaří, co si necháme pro příště zase udělat. Další kolo poháru UEFA čekalo na Hanáky nebezpečné Torpédo Moskva. Neustálé napadání rozehrávky Torpéda vyústilo v Šindelářův gól. Tato akce by se mohla objevit v učebnici o pressingovém systému. Šindelář! Gól! Skvěle Šindelář! A podařilo se! Sigma vede 1-0. Hanáci doma přehráli Torpédo 2-0 a čekala je cesta do chladné Moskvy. V Moskvě si vzpomínám velice dobře, když jsme přišli ráno na snídani právě před zápasem, tak nám snídani nedali, protože nebylo. Tak to tam asi tak nějakým způsobem fungovalo v tenkrát. Maroši, to je možnost, látal! Ten zápas nebyl jednoduchý, hráli jsme tam na bahně, ve sněhu se mi zdá dokonce. My jsme si do domu dovezli dobrý výsledek, tam už jsme to spíš, nebo jeli nějak potvrdit ten postup, ale to vím, že to utkání bylo velice těžký a takový nefotbalový. Stadonu Torpéda zakončuje utkání Sigma, která teď postupuje do třetího kola poháru UEFA, protože uhrála na Torpédu velice cenou remízu 0-0. Další kolo přineslo dosud největší výzvu. Střetnutí s bundesligovým supertýmem Hamburgerem SV. Hanáci jeli na Volkspark Stadion v roli jasného outsidera. Když jsme vešli na stadion, tak už ten předzápasový trénink jsme měli určitě takový pocity, takový trošku nervozity. Když jsme nastoupili na ten stadion, tak jako jak začali lidi skandovat, to bylo něco neuvěřitelného. Hartmann. Das ist der Pavel Hapal. My jsme nikdy nikdo z nás nic takového nezažil. Mě mráz po zádech a pomalu jako slzy na krajíčku, co ti lidi v tu chvíli vytvořili. My jsme byli odhodlani tam vlastně nechat krev, protože pro nás to byl životní zápas a některým hráčům už v té době jsme nebo věděli, že třeba už takový zápas nikdy nemusí hrát. Und da ist es passiert. Missverständnis. Šli jsme do vedení a tak jsme zjistili, že hráči bundesligoví, ale že si dokážeme vyrovnat zápas. Gespielt von Nando. Und ein herrliches Tor. Ein herrliches Tor. Vyrovnali na 1-1, my jsme znovu zareagovali a dali jsme gól na 2-1. Hapal. Ganz allein vorbei an Rode. Mein Gott. Ein tolles Tor. Ein tolles Tor. Einer gegen alle unter die Latte geschossen. Mně se podařilo v tom zápase střelit dvě branky, které byly možná i pro mě klíčové, co se týká Bundesligy. Pro Evropu neznámá Sigma Olomouc odjížděla z Hamburku v mírné euforii. A fotbaloví hledači talentů se začali o hráče z Hané zajímat. Wir sind keine große Mannschaft. Wir haben noch nicht keine Sterne, ja. Noch große Sterne, aber wir haben eine starke Mannschaft. Uhrali jsme výborný výsledek v Hamburku, ale přijelo k nám Bundesligový mužstvo a teď jsme cítili, že to město tím žije. Celé tady město prostě už bylo na to nachystané. Maroši, to je gól! Gól, který střílí Kerber. Roman Kerber, kterému se dařilo zatím v poháru UEFA, dal už 3 branky. Vedli jsme 1-0 a potom oni vyrovnali a pak se nám, tak jsme se trošičku začali bát. Maroši, Vaďura, gól! Gól Hapal! Látal. To by mohla být celá. Gól! Znovu má možnost. Hanus! Gól! To je branka, která bude určitě jednou z nejhezčích v letošním roce, kterou Sigma dala a kterou dali naši fotbalisté vůbec. Sigma se ocitla mezi 16 finalisty poháru UEFA a všichni s napětím sledovali, kdo bude dalším soupeřem. Když nám nalosovali Real Madrid, tak samozřejmě všichni řekli, tak to je naše konečná, to je prostě neřešitelný problém. Je to gigant, byl to gigant a bude to gigant a dostat vlastně Real Madrid bylo pro každého asi přání.
Jak jsme se přesvědčili, tady na Sigmě jsou přípravy na Real Madrid v plném proudu, tedy zaprvé ty stavební. Ano, stavební práce probíhají, rozhodli jsme se, že musíme v naší tribuně přestavět zejména šatnu pro hosty a šatnu pro rozhodčí. Věříme, že stavební firma, která má zadané práce, stihne vše včas a že pro utkání proti Realu Madrid bude vše v naprostém pořádku. Že nás tady moc nebylo, že? My jsme tady byli, já jsem dojížděl ze zaměstnání po práci, byl tady manažer Kubíček a hlavní trenér s asistentem, vedoucí mužstva byl taky zaměstnán, ten chodil taky, když utekl z práce nebo po odpoledních, čili to, když přijel pak ten autobus těch lidí kolem toho Reálu a my tři, čtyři jsme na ně hleděli, tak to bylo takový dost pro nás tristní, ale o to jsme byli hrdější, když jsme byli důstojným soupeřem. Nevěděl jsem, že bych měl vůbec nastoupit, ani jsem nepředpokládal v té době, že by se něco takového mohlo stát, ale já jsem měl to štěstí, že někteří hráči se zranili, takže jsem tu šanci dostal a samozřejmě jsem byl z toho hodně nervózní. Ten první zápas, samozřejmě si nejde na něho zapomenout, jelikož se mi podařilo střelit gól hlavou Realu Madrid, na což si vzpomene asi každý fotbalista dneska. Papal, el autor de ese primer gol. Había seis hombres del Sigma que estaban preparados, es Papal. Oni nám vyrovnali potom, ale nepodařilo se nám zvýšit na 2-1. My jsme ten zápas dotáhli do vítězného konce, takže samozřejmě nás to mrzelo, ta remíza, ale brali jsme to jako velice úspěšný a kvalitní výsledek s fotbalovým gigantem. Stav 0-0 nebo vedení Madridu 1-0, pořád ještě hrajeme postup a to byl vlastně náš cíl, záměr i přání a já si myslím, že to tak bude. Odvetu na Santiago Bernabeu Sigma sice prohrála 0-1. Ostudu mezi špičkou evropského fotbalu ale určitě neudělala. Sigma po fantastické pohárové sezóně končí v československé lize opět na třetím místě a taky čekají na podzim další střetnutí s evropskou elitou. Pamatuju, jak jsme jeli do Turecka a když jsme vlezli na ten stadion a omylem jsme tam šlápli na tureckou vlajku a začali po nás lítat různý předměty od rajčat a flašek od piva. Téměř 50 tisíc fanoušků hnalo Fenerbahce Istanbul na branku Sigmy Olomouc od prvních minut. Pak ale přišla 36. minuta a v ní faul látala na pronikajícího Aitita a penalta. Proměnil Izmail rozhodující gól. Po druhé už nezahřmělo a tak Fenerbahce Sigma přijatelný 1-0. V optimálním složení, v optimální sestavě, tak ten výsledek by příznivý nebyl. 1-0 je velice ošitné, že? A my jsme vlastně tu odvetu doma zvládli úplně neskutečně. To byl vlastně takový aj šok pro celou Evropu, že vlastně slavní Fenerbahce prohráli v Olomouci 7-1. Do osmifinálového utkání poháru UEFA, kde Sigmě vylosován slovutný soupeř. Italský velikán Juventus Turín. Už nás brali vážně, tak vím, že tenkrát s Kubíčkem nás při večeři před utkáním si nás zavolal a říká, chlapci, tak v žádném případě. Ne, abyste si dovolili to, co jste si dovolili, jo. Tenkrát s tím Fenerbahcem před těma 14 dny, bo to, no tak to neexistuje. S ničím nepočítejte a opravdu, prostě bylo to cítit do začátku, nenechali nic náhodě.
zápas s Juventusem, na které všichni taky očekávání nějak nám. Doma nám to moc nevyšlo, dostali jsme brzo góla, což mu mrzelo, ten Meller nám dal góla z té dálky, ale myslím si, že jsme nějak ostudu neudělali, tam jsem dal ten gól z toho rohu. Sigma se přeci jen dočkala, alespoň jedné branky, autorem byl kapitán Márošik. Sigma Juventus 1-2, a co na to trenér Karel Brückner? Měli jsme dva problémy tady před tímto utkáním, uhlídat Vialiho a překonat tu jejich výbornou defenzivu. Vialiho jsme uhlídali na 100%, Pivarníka a Kotulek. No a ta obranná fáze jenom částečně zvládli toho soupeře, poněvadž oni hrají naprosto dokonale a precizně. Na Juventusu to už byla taková, dá se říct, takový, všichni cítili, že to je to poslední, co jsme mohli jako tohle mužstvo nějak dokázat. Ve 28. minutě zatáhl po křídle Di Canio, vrátil na Casiraghiho, který se trefil přesně k tyči. Juventus vedl 2-0 a roztrhal tímhle gólem i papírové šance Olomouce na postup. Cesta UEFA pro mě byla takovou alfou a omegou celého mojeho fotbalového života. Dostal jsem se do zahraničí, kde mě k tomu velkému fotbalu dovedl, jak jsem říkal, tady trenér Brückner. On nás dovedl tady k té cestě a pro mě to byl zásadní skok v mojem životě, kariéře a ve všem. V sezóně 95-96 Sigma sahala po titulu. I tak bylo konečné druhé místo v lize historickým úspěchem Brücknerova celku. My jsme byli hodnoceni jako evropské mužstvo, tam jsou kritéria různá, jak hrajete domácí soutěž, jak hrajete evropský toto. A my jsme byli, myslím, na 16. místě. A vím, že dlouho nás nikdo v české lize nepřekonal, až Plzeň potom. Po následující sezóně se Karel Brückner ze Sigmy přesunuje na lavičku české reprezentace do 21 let. Jeho úspěšná éra v Sigmě Olomouc končí. Začíná ta neméně povedená reprezentační. Klub se po úspěších v Evropě stabilizuje a investuje do oprav stadionu. Za peníze z přestupů se staví nové tribuny. V Olomouci tak postupně vzniká jeden z nejhezčích stadionů v Česku, který často využívá i naše reprezentace. Někteří se diví, jak je možné, že ten fotbal tady funguje bez sponzora v podstatě pořádného nebo bez soukromých peněz a bez vlastníka, že máme nějakých těch pár x drobných partnerů, tak je to díky tomu, že jsme hospodařili dobře s majetkem, který nám ta režimní změna umožnila získat. A na počátku, potom, když odešel Pavel Hapalu na přestup do Německa, tak jsme získali zdroje, které jsme v podstatě prostavili, jo. Postavili jsme osvětlení, postavili jsme nový hřiště. Z dalších přestupů jsme našetřili na severní tribunu. V létě 1997 postihly Hanou ničivé povodně. Centrum Olomouce bylo pod vodou. A zatopený byl i Andrův stadion. I když situace byla v Olomouci dramatická, díky úsilí domácích se stihla nová sezóna rozjet úspěšně. Hanáci pod trenérem Bokšou skončili třetí, a o rok později tak na Andrův stadion zavítal slavný Olympic Marseille. Tak na tohle to se asi zapomenout nedá. To byl asi první moment, kdy jsem se asi nějakým způsobem zapsal nejenom tady u diváků, ale i u té fotbalové veřejnosti, prostě nejenom tady, ale i v zahraničí. A ten zápas se nám a mě mimořádně vyvedl. Zatím alespoň výrazně kladá, je to tam! Marek Hájn se dočkává o pár okamžiků později. Tady byla úplně v Olomouci fantastická atmosféra, kdy prostě celý stadion fandil a ta atmosféra byla úplně nepopsatelná vlastně. Výborný fotbal, hrajně dobrá divácká. Ti lidi nás hnali tak dopředu, že to bylo nepopsatelný zážitek. Byla Sparta Praha, byla Slavia Praha a byla třetí, byla Sigma Olomouc. A když jsme nehráli pohár UEFA, no tak vždycky to bylo dobrý v tom, že se řeklo, ale ten příští rok budeme hrát pohár UEFA, nebo se pokusíme hrát pohár UEFA. Takže to mě vždycky hrálo dopředu tady v tom a
A to bylo pro mě vždycky to nejlepší. My jsme byli vlastně jediný klub, který hrál Intercup, který hrál finále poháru. To se nepovedlo žádným jiným klubu než nám. Finále z Udinese bylo velice, velice krásný zápas, hlavně v domácím prostředí, když jsme prakticky po rychlém úvodu a velice po kvalitním poločase vedli, ještě navíc krásnou brankou Pepi Muchy, který přehazoval golmana, to si vzpomínám do dnes. My jsme za 25 minut vedli 2-0, tady jsme s nima točili, ti nevěděli, která vůbec by, a ten zápas skončil 2-2, škoda, jsme udělali takové chyby, jsme dostali gol. Attenzione però, subito l'opportunità al 2-1, clamoroso, gol ancora del Sigma con Kobili, anzi no. Ale tam jsme odehráli výborné utkání, jsme po 90 minutách vedli jsme 2-1 a ze standardky jsme dostali gól. Hráli jsme 2-2, ten zápas šel do prodloužení a potom jsme prohráli v prodloužení, dostali jsme 2 góly, takže ale i tak musím říct, že to bylo vynikající zápas, když jsem viděl hráče Udine, jak tam lítají s pohárem kolem hřiště, jak kdyby vyhráli titul mistra světa, takže potom už byli z nás taky pokorní, už věděli, že jsme výborný mistr. 4-2 e questa volta potrebbe essere fatta. Questo aveva tutta l'aria di essere un match point con l'uomo in meno. Dilaga l'Udinese, Marzotta 4-2. Sen Petra Uličného bylo vždy koučovat Sigmu. V roce 2003 se tak olomoucký srdcař vrací na Hanou a ujímá se kormidla. Hanácké Ferguson měl za úkol připravit Sigmu na těžkého soupeře poháru Intertoto ročníku 2005 slavnou Borussii Dortmund, kde tehdy hrál i Tomáš Rosický s Janem Kollerem. A jeli jsme do toho Dortmundu, tam asi 43 tisíc diváků, tož byla atmosféra úžasná. Byli jsme pod velkým tlakem, ale ještě předtím, než to je taková perlička, tak mě napadla taková myšlenka, říkám, Honzo Koller, pojď sem! Teď on šel, neposlechl, on má 2 metry, že já. Tak jsem se na něho díval a říkám, seš vlastenec? On říká, jsem. Říkám, tak tady musíme vyhrát. Za 45. minutě prvního počasu si on za Koller dal vlastní gol. Tor, das Tor zählt. Ein Eigentor, so wie es aussieht, von Jan Koller. Který vlastně byl rozhodující, protože tím pádem my jsme prohrávali 1-0, tak to skončilo 1-1. No a pak nám stačilo při odvetě tady prostě neprohrát nebo uhrát to 0-0, což se nám podařilo. Nakonec to skončilo 0-0 a postoupili jsme do dalšího kola. Sigmu z poháru Intertoto následně vyřadil v dalším kole Hamburger SV. Sigma se v sezóně 2006-2007 tak zachraňuje a následně povolává do svých řad trenéra Zdeňka Psotku. Ten Hanáky vrací zpět mezi špičku ligy. Odměnou je předkolo poháru UEFA, kde Sigma postupně vyřazuje islandský Reykjavík a skotský Aberdeen. Ten se olomouckým podaří venku porazit dokonce 5-1. Nás. To byl neuvěřitelný zážitek a překvapení, jak se zachovali domácí fanoušci. I po utkání stáli a tleskali soupeři, což pro nás byl neuvěřitelný zážitek. My jsme z toho byli úplně vedle. Další los nám přiřadil Everton. Byl to tým, který byl top v Anglii v té době, top tým Premier League a už jenom ty jména budili obrovský respekt, Luis Saha, Leighton Baines, Fellaini, Phil Neville, takže obrovská kvalita a jeden z těch zápasů, kvůli kterým to hrajete. Na anglický Everton FC už Sigma nestačí. I tak bylo ale poměření se s pátým celkem Premier League v Olomouci dalším fotbalovým svátkem. Sigma skončila v lize na skvělém 6. místě. A poprvé v historii se její hráč stal králem střelců. Michal Ordoš si prvenství vystřelil až v posledním kole.
kdy dá 2 góly FK Bohemians. A do dneška si pamatuju ten poslední gól, který rozhodl o tom celém vítězství, protože byl úplně v poslední minutě. Do dneška mi vždycky trenér Sotka říká, že se díval na ten můj sprint, jak běžím na ten center, že takový jsem v životě neudělal. To bylo v 90. minutě, už jsem měl úplně křičel, ale z půlky jsem to ještě z posledních sil nějak doběhl ze 16. A padlo mi to na volej. Tak jsem to trefil z volej, levou nohou od břevna, byl to jak kdyby 12. gol. Netušil jsem v tu dobu, že bude ten rozhodující, protože se ještě hrál. Tak jsem se otočil na tu tribunu a ty kamarádi od nás vesnice tam seděli a viseli přes to zábradlí a hřevali, tak do dneška mám ty jejich tváře před očima, jako měli oni z toho radost a super vzpomínka. V prosinci 2011 nevypadala situace v tabulce vůbec dobře. Sigmě je odečteno 9 bodů a v zápasech se jí nedaří vyhrávat. Se 6 body v polovině soutěže se zdá situace bezvýchodná. Všichni si myslí, že zachránit je může zase jediný člověk. Oni chtěli mermo moci, abych přemluvil Karla Bricknera, aby je zachránil, ale tak jsem ho přemlouval a on v žádném případě nechtěl. A říká, a proč to nevemeš ty? No jak máte trošinku popity, jo, při té oslavě, tak jsem to vzal. Jenže ráno jsem se probudil a hned jsem chtěl zavolat, že jsem si to rozmyslel, že to v žádném případě, že mají 5 bodů a že to nemůžu zvládnout. A v tom mě volá Jarda Gajdu, ještě než jsem to zavolal já. Říká, Peťo, ty znám, vytrhl trnce, tě máme rádi a děkujeme, tak už jsem to musel takhle nechat. Petr Uličný dokázal kabinu zdravě nahecovat a vrátit hráčům chuť vyhrávat. Vrchol prostě, že jsme to zachránili, byl jeden úžasný zázrak, to byl zázrak. Uličný mužstvo postavil do latě takovým způsobem, že se Hanáci nejen suverénně zachránili v lize, ale probojovali se i do finále českého poháru, ve kterém porazili Spartu Praha 1-0. Si tady tohle to oslavuje, já jsem nikdy nic nevyhrál. Je to obrovské štěstí na konci mé kariéry vlastně vyhrát. Aspoň jsem něco vyhrál. Doposlal jsem vyhrál na manželku, teďka už tady pohár. Pamatuji si do dneška, jak jsme přilížděli ty Spartany. Tím autobusem na té dálnici z té Plzně, oni zhasli autobus a my rozsvícení, tancovali jsme, slavili jsme. A oni chudáci tam seděli poražení, ale jsem rád, že jsem to zažil a ta trofej je zatím jediná a jsem na ní hrdý, protože když si vzpomenu, co tady prošlo, jaký tady prošli hráči a my jsme jediní, kteří pro tu Olomouc něco vyhráli. Po historickém úspěchu ukončuje kariéru kromě Petra Uličného i kapitán a legenda klubu Radim Kučera. Zatím to pořád nějak střebávám, možná si to nějak neuvědomuju. Nevím, zatím sice slzička tam nějaká ukápla na hřišti, tam jak jsme byli teďka dělat děkovačku, ale no, mi to možná dojde zítra, pozítří, uvidím, až vystřízlivím. Konec dobré, všechno dobrý. V mojím věku, když už jsem vnitřně přesvědčený, že už nemůžu dál trénovat, tak je to něco překrásného. Asi ten fotbalový Bůh mě to takhle daroval. Pár týdnů po zisku první trofeje v historii klubu je tu další šance. V půlce prázdnin je tu takzvaný superpohár, němž se má střednout vítěz ligy Slovan Liberec s vítězem českého poháru Sigmou Olomouc. Rozjetá Sigma zápas vyhrává 2-0 a zvedá nad hlavu další trofej. A zpět na horskou dráhu. Po největším úspěchu přichází velký propad až na dno tabulky. V sezóně 13-14 Sigma sestupuje po 30 letech do druhé ligy. Au. Naštěstí se podařilo hnedka následující sezónu postoupit z té druhé ligy. Mělo to být po naučení do dalších sezón, ale bohužel se tak nestalo a spadlo se po druhé. Sestupy měly tvrdé následky. Na zápasy druhé ligy chodí méně fanoušků. Klub opouští zkušení hráči, snižuje se rozpočet. Všechno zlé
je ale pro něco dobré. Na zlomená srdce fanoušku je tu přece jen malá náplast. Na Andrově stadionu probíhá poslední fáze modernizace, aby mohlo hostit Euro 21. Dosud největší fotbalovou akci v republice si tak mohou fanoušci vychutnat přímo v Olomouci. Tak dozněly hymny obou zemí. Tak stadion máme, chybí už jenom ta liga. Jaký měla vliv ta druhá liga, říkám, no tak některým hráčům pomohla, jo? Protože si začali věřit a získali tam prostě zkušenosti. Sigma se naštěstí může opřít o kvalitně vedené mládežnické akademie, které pravidelně sklízí úspěchy napříč věkovými kategoriemi. 19. vedená Augustinem Chromým získává mistrovský titul a následně pod taktovkou bývalého hráče Tomáše Janotky boduje v UEFA Youth League. Mládežnické lize mistrů vyřazuje Maccabi Tel Aviv i Maribor a vypadává až s Olympikem Lyon. Ten samotný zápas byl, řekl bych, skvělou naší vizitkou, ale Lyon ukázal velikánskou kvalitu a zvítězil 2-0. Ale musím říct, že ten dojem, který jsme zanechali, byl skvělý. Tým Ačka, přebudovaný z vlastních talentů, se s trenérem Jílkem vrací do první ligy a nepočíná si vůbec krotce. Skvělé čtvrté místo znamená boj o Evropu. Sigma vyřazuje kazašský Kajrat Almaty a čeká na los dalšího kola. Na Andrák zas jednou přijíždí slavný soupeř. Pětinásobný vítěz Evropské ligy, FC Sevilla. Největší úspěch je, a stále ho tedy žijí, to je to, že hrajeme první ligu a že se nám to podařilo i s dobudováním stadionu, který jsme teda převedli na město nakonec, i že jsme vytvořili, bych řekl, a dlouho vytváříme a dlouho jí máme kvalitní mládežnickou základnu a že vůbec dokážeme ten fotbal zajišťovat v těch ekonomických podmínkách, které v Olomouci jsou. Ale zpět na Andrův stadion, na zápas století. Slyšíte to skandování? Ze 100 000 obyvatel Olomouce je 10,5 tisíce na Andráku. To je každý desátý. No tak takhle to má vypadat. Stále čekáme olomoucké Sigmy. Teď se možná dočkáme. Nedočkáme. Přál bych tady Sigmě se dostat někdy do té Evropské ligy nebo dokonce do Ligy mistrů a pro tady ty lidi zažít tady ty věci nebo ty chvíle, co jsme prožívali tady Hamburkem a s Realem. Ať hlavně ať vydrží, no, ať máme kam chodit na ten fotbal a ať ta atmosféra tady je. Aspoň touhletou formou bych šel popřát Sigmě do vykročení do dalších 100 let co nejlépe, aby byli minimálně úspěšní, tak jak jsem měl možnost být úspěšný já v Olomouci. A touhle cestou je všechny pozdravit a přeju jim hodně štěstí. Tak já když řeknu, že jsme byli po Spartě a Slávii, třetí klub v republice, tak teď to šlo trošku dolů, ale bohužel, no, je to takový. Ale já věřím, že Sigma se dostane zpátky. Aby se prala o první příčky o toho mistra republiky a abych tady byl plný stadion a potkával jsem plno spokojených fanoušků, kteří rádi zase přijdou na Sigmu se podívat na fotbal. Melinho to zkusí z dálky. Chce to prostě ještě posílit, ještě pracovat intenzivně, aby ta Sigma byla v té horní šestce stabilně. Zatímco se na tribunách rozjela mexická vlna. Já přeju Sigmě
do dalších 100 let. Ať se fotbal rozvíjí, jsou tam dobré vztahy, vychovávají dobrý fotbalisty a ať Sigma žije. Centruje a je to gól! Prostě nesklánět mysl, hlavu, i když je nějaký čas obrovský neúspěch, tak vždycky přijde potom úspěch. Tak já fandím Sigmě už od 8 let a pořád mám jedno takové neskromné přání, asi takový, dá se vytušit, je to ten titul. No. Jsme trošičku i postižení trenéři tím, že to děláme pro ty pocity, že ten nej pocit je, když se vám povede nějaký zápas a něco velkého, tak je to zvané fotbalové nebe. Ta naše Sigma, ta to válí, ať je to doma nebo v dáli, ta umí dávat banány do soupeřovy brány. Tu radost každý v sobě cítí, když balon zatřepe se v síti, ať každý ví, jak to je, že toto muslo pan Jílek trénuje. To je celý. Zaspívám, slezu, oni mě zatleskají a dlouho tleskají, než slezu, mají strach, aby se mně nic nestalo.